podobě metropole vyjádřit, teda v podobě metropolitního plánu. A tím to samozřejmě nekončí. A proto jsme se tady dnes sešli, přesně po roce. A vlastně tenhle ten večer vychází ze tří konferencí, které proběhly v minulých týdnech v sále architektů pod záštitou pana náměstka primátora Petra Hlaváčka, a kde vlastně jsme představovali ten stav zastupitelům hlavního města Prahy a městským částem. To znamená, co nás dnes čeká. Cílem dnešních prezentací je shrnout stávající stav a podívat se taky na výhled do budoucnosti. To znamená, máme tady trio přednášejících. První z nich bude právě první náměstek primátora Petr Hlaváček, který řekne úvodní slovo a trošku nějaký kontext, co se týče legislativy o územním plánování. Pak ho vystřídá ředitel IPR Praha Ondřej Boháč, který vám představí současný územní plán a také návrh nového metropolitního plánu. A do třetice Filip Foglar, který vám řekne trochu víc o procesu připomínkování metropolitního plánu a jak na tom teď jsme. Zároveň tady vítáme Ladu Kolaříkovou, ředitelku sekce plánování města IPR Praha, a také Jiřího Dejla, architekta z kanceláře metropolitního plánu, a také Vladimíra Skopce, zástupce pořizovatele z magistrátu hlavního města Prahy. Tak. A já bych už nyní poprosil Petra Hlaváčka o úvodní slovo a krátký exkurs o legislativě, co se týče územního plánování. Děkuju za slovo, dobrý den. Já jsem jmenuji Petr Hlaváček a úplně krátce proběhneme určité pozadí a základní legislativu, na základě které, na které je tvořen ten plán. A je potřeba si uvědomit, že my jsme v určitém legislativním prostředí, že pracujeme v různých měřících a že ten územní plán je zakotvený v celém systému, který je určený měřítky. Nahoře je politika územního rozvoje, ta je ve velkém měřítku, to je v národní úrovni. Potom jsou zásady územního rozvoje, hodně zjednodušeně se to dá vyjádřit tím, že Praha je obec i kraj a ty zásady územního rozvoje jsou vlastně plánem kraje. A v normálních jiném kraji by uvnitř těch zásad územního rozvoje bylo velké množství menších plánů obcí, potom je územní plán v měřítku 1:10 000 a potom zákon předpokládá regulační plány a územní studie. A je věc, která je dlouhodobě kritizovaná. Dneska jsem byl na MMR ve věci plánu celého regionu, kde vlastně v té věci byla dost jednota, když v té nižší úrovni, ať je to ta územní studie nebo územní plán, když najdete shodu a najdete lepší řešení, dohodnete se, že to je lepší řešení, tak nemůžete automaticky opravit tu horní úroveň, ale musíte se vrátit do té horní úrovně a znova ji zpracovat a projednat. Příkladem je třeba teď poslední úprava vlastně konsenzuální tratě do Kladna, která, přestože ten koridor té tratě byl vymezen poměrně široce, tak vyžaduje znova změnu zásad územního rozvoje. A celé se to řídí stavebním zákonem. Tady možná pro uvědomění, ten územní plán, který máme, je z roku 99. V těch seminářích pro městské části tuhle část přednášel Honza Kassel, což byl autentický, protože on ten plán podepisoval jako tehdejší primátor a v auditoriu seděl Zdeněk Kovařík, což byl tehdejší radní, který to vlastně pro něj organizoval. A potom máme politiku územního rozvoje, ta je trošku mladší. A nejmladší máme zásady územního rozvoje. A Honza Kassel vymyslel vlastně takový termín, že ten územní plán je takový už poměrně sešlý senior. A to, co my vlastně děláme, že posouváme ten územní plán tam, kam patří,
v tom čase za ty zásady územního rozvoje, stejně tak, jak patří v těch měřících. Novela stavebního zákona, ta proběhla, ta nám vlastně umožnila mít ten plán dvouúrovňový, to znamená, že sledujeme takové evropské tendence, které směřují k tomu, že územně plánovací dokumentace je víc strategická, trošku více podobá těm našim zásadám územního rozvoje a je doplněná větším množstvím podrobnějších plánů, které my nazýváme v metropolitním plánu územní plány části města. Směřujeme také k nějakému legislativnímu datumu, který říká, že přestávají platit ty staré plány. Tohle už jsem vlastně řekl, ta novela stavebního zákona umožňuje mít ten výkres základního členění území měřítku 1:25,000 a umožňuje ten územní plán pro vymezené části města, který má rozdíl oproti regulačnímu plánu, že se projednává jako územní plán demokraticky, to znamená, že nemá ty těžké parametry jako regulační plán, například podmíněně důležitý souhlas vlastníků, který se dá, ten regulační plán se dá pořídit i bez souhlasu těch vlastníků, je to velmi komplikované a pravděpodobnost přijetí toho materiálu je velmi malá. Čili vysvětlili jsme si, v jakém jsme legislativním prostředí. Ještě upozorňuji na to, že ta vyhláška 501, která platí v celém zbytku našeho území Čech a Moravy, tak je v pražských podmínkách nahrazena pražskými stavebními předpisy. Tady se obávám, že už navazuje Ondřej. A vrátím tě tam to město. Tak děkuju a budu tady potom k diskuzi. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Opakování je matka moudrosti a nám připadá po roce od toho společného jednání formálního vlastně dobré zahájit nějakou takovou novou sérii. Ještě jsme chtěli to stihnout před prázdninami, ale na podzim budeme pokračovat novou sérii povídání o tom, proč to vlastně děláme, proč ta změna plánování je nutná. Já se vás pokusím teď provést jakousím srovnáním toho stávajícího plánu a jeho vad a principu návrhu metropolitního plánu, jak se právě na ty vady, v kterých tady už poměrně dlouhou dobu žijeme, snažíme reagovat. Ten stávající územní plán je z roku 1999. Nicméně počátek toho zpracování plánu byl už, se zpracovával už od roku 1994, takže plno těch věcí a koncepcí, které v něm jsou schváleny, jsou ještě staršího data než ten rok 99. A ono to tak prošumí rok 99, ale je dobré si připomenout, co se v tom roce 99 dělo. Tak to je například rok, kdy jsme vstoupili do NATO, což už máme dneska jako naprosto automatickou věc. Věřím tomu, že schvalování dalšího plánu nebude spojené s výstupem z NATO, když to teď tak trochu občas vypadá, ale tam nechci zabrušovat. Když si vezmeme v roce 99 síť pražského metra, tak se podívejte, jaké všechny úseky, které už dneska používáme, chyběly, jak na obou koncích Ačka, tak chybělo celé Cčko, jezdili jsme jenom do Holešovic, na trase metra B chyběly nějaké stanice. Takže to už je taky nějaký pátek a už jsme dneska zvyklí na úplně jiný systém a fungování. Horkou novinkou na trhu automobilů bylo toto auto. Já jsem s ním taky nějaký pátek jezdil a všichni ho máme rádi. Někdo ho ještě má pořád v garáži, někdo ho pořád používá, nicméně asi tomu není tak, že bychom všichni chtěli toto auto používat, například z hlediska bezpečí. No a to je stávající plán, který je teda stejného data, ten celkový hlavní výkres, číslo 4, plán využití ploch, jak ho moc dobře známe. Jaký jsou ty jeho vady, kterými dneska vidíme?
Ta první je, že my vlastně z toho plánu vůbec nepoznáme, přestože jsme na něj zvyklí, o jaký území se konkrétně jedná. A když se máme třeba obytné plochy, což je tady ta velká jednolitá barva s nápisem OB, to jsou obytné plochy a vy máte možná představu, že to je ten samý kus města. Ale když si tomu dáte tu konkrétní urbánní strukturu, tak vidíte, že je naprosto odlišná, že vlastně ta samá plocha, kterou plán říká jenom, že to prostě je plocha pro bydlení, tak v Nebušicích může mít úplně jiný charakter než třeba v sídlišti v Bohnicích. A ten plán dělá to, že oba tyto naprosto odlišné celky reguluje naprosto shodně. Dívá se prostě na to jednolitě a z hlediska územního plánu tomu dává naprosto shodná pravidla. Ty důsledky, to si za chvilku ukážeme, jaké to má. Ale netýká se to jenom těch obytných ploch. Když se podíváme třeba na veřejná prostranství, tak zase optikou stávajícího územního plánu naprosto shodně regulované, naprosto shodně regulované plochy a zase, když si k tomu dáte ten reálný stav, tak náves v Řeporích přeci jenom asi potřebuje nějaký jiný přístup a jiné regulace než náměstí Míru. Přesto stávající územní plán od roku 99 říká, že ty plochy jsou naprosto totožné a máme se k ním chovat totožným způsobem. A můžeme pokračovat dál, velmi žhavé téma, to je téma parku, když si máme centrální park na Stodůlkách a plochu dole, tak vidíte, že ta realita je dost odlišná. Jedno je centrální park nahoře, druhé jsou Olšanské hřbitovy a zase optikou, stávající optikou plánu jsou to naprosto shodné plochy a vyžadují naprosto shodný přístup z hlediska veřejné správy. A není to jenom ten střih hřbitovy versus centrální park, ale i vlastně parkové plochy, které oboje známe a víme, že mají dneska jiný charakter, jinak se v nich chováme, jinak je využíváme, tak zase jsou, byť je to jenom kousek od sebe, tak zase jsou regulovány stejně, přestože to území, ta lokalita, ta veřejné prostranství vypadá naprosto odlišně a především vyžaduje specifický přístup, tak aby hodnota všech těch míst zůstala zachována. Stávající plán nám to neříká, že ji máme zachovávat. Ten stávající plán tedy říká nebo reguluje, říká se tomu funkční využití, je to prostě vlastní využití ploch, to, co se v tom místě děje, ale dává tomu přednost, vlastně reguluje jenom to, na rozdíl od všech těch prostorových regulací, které my bychom ve městě potřebovali a vlastně bychom je v té denní praxi uvítali. Legendu plánu tvoří, musíte, pokud se v tom chcete vyznat, už jsme na to všichni zvyklí, ale přeci jenom tak jste se museli naučit naprosto neuvěřitelné množství různě barevných ploch, které vám zase říkali jenom pouze tu funkci a nic jiného. A to by ještě nevadilo, ale problém je, že potom v té praxi ta přeurčenost těch jednotlivých ploch vykazuje poměrně velké problémy a významným způsobem to komplikuje život veřejné správě a život vám ve městě. Tady to je jeden z konkrétních příkladů. Kampus na Albertově, univerzitní kampus, stavba, kterou všichni, nebo to město, univerzita, všichni preferují, že je velmi nutná, že máme podporovat zejména v centrálních částech města přítomnost vysokých škol. Tady byla architektonická soutěž. A teď jsme v konkrétní situaci, kdy proběhla soutěž, která byla velmi kvalitní, vyhrál nějaký návrh a ten návrh byl původně o patro vyšší. A v nějakých jednáních s památkáři a podobně se dospělo k tomu, že se tedy o patro sníží a že na to konto se udělají podzemní garáže, které původně v tom projektu uvažovány nebyly. A když si vezmete, když si vezmete ten výkres tom plánu, tak vidíte, že vlastně tady to je ta plocha toho kampusu a ty podzemní garáže jsou umístěny vjezdně přes ten kampus a jediné, co je, že ty podzemní garáže ne na povrchu, to nevidíte, ale zacházejí po ten park v tom plánu. A tím pádem to je v nesouladu s územním plánem a ta stavba není bez změny územního plánu povolitelná. Stavba, která má naprosto jednoznačný veřejný zájem, je dotovaná z evropských peněz. Všichni chtějí, městská část, město, univerzita, všichni podporují, byla na to soutěž, všechno pozitivní a v reálu vy to nemůžete zrealizovat bez změny územního plánu kvůli vlastně takovému nesmyslu. Ještě tady stojí za zmínku, že tato plocha v té soutěži je vnímána jako park a je to v souladu s územním plánem. Toto je podle územního plánu park, protože tam jsou stromy, je to v pořádku. To území nebo ten návrh je jako kvalitně vypracovaný, ale pod tím nesmí být garáž.
Další zábavný příklad je Trojská lávka, to všichni bohužel znáte, jak vidíte, tak v návrhu plánu není. Teď už ve stávajícím plánu není, by tady stála. A bohužel se stalo to, že ta lávka se zřítila. A když jsme ji chtěli nahradit a navrhovali jsme, aby město, když už se teda to neštěstí stalo, tak aby na ní uspořádalo architektonickou soutěž a aby se ta lávka nahradila nějakou stávající kvalitou a nikoliv jenom nějakým technickým provizorním řešením, které obvykle u nás je 50 a více let, tak jsme zase dospěli k tomu, že to ale není možné, protože ta lávka není v plánu a tím pádem bez změny územního plánu my tu soutěž nemůžeme dělat. A protože město tu lávku velmi potřebuje, tak přistoupilo právě k tomu, co jsme vlastně všichni nechtěli a to město to dělalo trošku přes závit, tedy k tomu technickému provizornímu řešení. Další zábavný příklad, tentokrát z Karlína, když se tady můžete podívat, je Karlínské náměstí, to asi víte, tady je Negrelliho viadukt. A tady je takový kousek plochy, normálně v té uliční, myslím, té ulice Perunova, pod Vítkovským svahem, který v tom plánu nemoc srozumitelně se stal součástí té zelené, té fialové plochy železniční. Přestože tam je velký prostorový zlom, možná to je dáno tím, že historicky ty pozemky patřily Českým drahám nebo Československým drahám, to netuším. Prostě to tak vzniklo, v tom plánu je to takhle uděláno. A zase, když si podíváme tu reálnou situaci, tady je nějaký prostor za těmi stromy, které jsou ještě v ulici Perunově a před tím svahem Vítkovským, kde bylo evidentně uvažováno, že tam bude ještě nějaký bytový dům, který naváže a uzavře tu uliční, celou tu uliční frontu a zase protože územní plán je takový, jaký je, tak tato věc, tato úplná marginálie, naprosto logické zakončení toho bloku a umožnění výstavbu tady nějakých 10-15 bytů, zase nás čeká velmi komplikovaný proces změny územního plánu, naprosto absurdně, přestože v tom území je to naprosto zřetelně a jasně definováno a vlastně z urbanistického hlediska, z pohledu veřejného zájmu, ten projekt je naprosto nesporný. Říkal jsem, že ten plán reguluje jenom to využití, jenom tak lidově řečeno funkci. Není tomu tak, jenom tak, on ještě v těch rozvojových plochách, kde se počítá s nějakou novou zástavbou, tak se snaží pomocí takzvaného koeficientu, je to definice funkce a to je ten koeficient, určit míru využití toho území. Co to ale v praxi dělá? Protože to je číslo a nikoli prostorová regulace, tak je s tím možno velmi zábavně pracovat. Takže se vám může stát, že třeba v okrajových částech, kde máte nějaký přiměřený kód, třeba C, a ten smysl by tam dával třeba dvou nebo tří podlažní dům, tak pokud vy tu plochu zmenšíte a vyženete to do výšky, tak je to v souladu s územním plánem a nemůžete proti tomu z hlediska územního plánu udělat nic. Samozřejmě ta variace může být daleko pestřejší a tohle to všechno vlastně v souladu s tím koeficientem OBC, přestože vidíte, že ten reálný projev v tom území, který vás potom trápí a za který potom nadáváme developerům a architektům, že se zbláznili, tak vlastně všechny tyhle ty variace a varianty jsou v souladu s tím stávajícím plánem. To je veliká chyba toho plánu, že právě tu prostorovou regulaci naprosto vynechává, přeskakuje, ignoruje charakter místa a soustředí se pouze na to využití. Tady je takový ukázkový příklad opět z vedle sídliště Velké ohrady z Prahy 13, kdy vás máme tady nějakou čtvrť zahradních domů, tady je sídliště Velká ohrada a ta kreativní práce s tím koeficientem umožňuje, aby vám vlastně v nějakém mezi rodinnými domy nebo v takové zahradní čtvrti, aby vám vznikl takovýhle věžák, protože zase když se podíváte, ta plocha toho území je daleko větší než ta vlastní stavební parcela, takže kreativní nakládání a přesunutí toho koeficientu umožní takhle dramatický zásah do té stávající struktury. Pravděpodobně to takhle autor plánu neuvažoval, nicméně ta reálná práce s tím to umožňuje, ten projekt je naprosto v souladu s územním plánem. Tady je příklad rozvojové plochy, kde je uvažován poměrně nízký koeficient na obytnou plochu B a ta praxe zase je taková, že daný investor část nebo celý ten koeficient vyčerpal, ale postavil to jenom na části té plochy a teď žádá o změnu koeficientu na zbytek té plochy, tím pádem tam ve finále umístí podstatně hustší zástavbu, než ten plán uvažoval.
teď přeskočím to, že ten koeficient OBB je velmi nízký, v reálné, jak se ukazuje v reálné praxi, jde spíš o ten princip, jak se ty koeficienty a ty uvažované hmoty v tom plánu přelévají a to město to ve finále velmi poškozuje. Takže když si to shrneme, tak to, co my bychom potřebovali ve městě regulovat, je nejen to využití a míra jeho využití, ale struktura zástavby a výšková regulace. To je to, co vy, když jdete městem, tak vnímáte vlastně daleko intenzivněji. A z hlediska veřejného zájmu na veřejných prostranství je to, co vás vlastně zajímá především, už daleko méně ta míra využití území, respektive ta vlastně ta funkční využití území, pokud teď odhlídneme třeba od veřejné vybavenosti. No a ještě jeden vlastně velmi smutný příběh, a to je z území Vysočan, to je veliké území, které je transformační, stávající plán i metropolitního plánu ho uvažuje jako transformační. Je to bývalé produkční území fabrik, dneska tam převládá nebo už postupně roste obytná funkce. A když se na to podíváme, tak ten stávající územní plán to reguluje takto. Takže není to tedy jedna velká plocha, je to soustava daleko menších funkčních ploch. A na ty plochy se nepřišlo náhodou. Není to tak, že by v době tvorby plánu se tam seděl nějaký urbanista, tak si ty plochy dával od ruky, jak ho to napadlo. Ty funkční plochy se tam vzaly na základě územní studie. Na všechna tato území byly zpracovány územní studie, což je velmi pozitivní. Je to správná práce s tím územím pomocí té podrobnější úvahy. A vidíte, že ta navrhovaná struktura nějakým způsobem byla velmi řekněme přívětivá, nebo prostě byla z hlediska města smysluplná, to místo bylo prostupné a tato územní studie, která byla vypracovaná, se potom postupně přenesla do těch funkčních ploch, takže nebyly to vlastně definováním těch funkcí, byly tam veškeré ty veřejné prostranství, bylo stanoveno důležitost jednotlivých komunikací a prostranství a podobně. Ty jednotlivé, vlastně ta územní studie kvůli metodice stávajícího územního plánu se postupně převodem do těch regulativů agregovala, až z toho vznikly ty funkční plochy, které jsem ukazoval před chvilkou, do ploch funkčního využití. Až sem by to teoreticky bylo správné. Co se ale stalo? Ta informace, vlastně celá ta územní studie, ta podstatná informace, která potom reálně v tom území se projeví daleko více než ty funkční plochy, tak se tou agregací a převodem, vlastně sploštěním jenom do těch funkcí, takže ta informace se z toho vytratila. Ta podstatná a klíčová informace. Takže výsledek je takový, tady máme promítnuto do Schwarz plánu ty projekty, které už jsou dneska připravovány a uvažovány, tak vidíte, že ta zástavba vlastně vůbec neodpovídá té původní uvažované studii, že to řešení je velmi nešťastné celkové, protože jednotliví vlastníci jednotlivých ploch každý svůj projekt připravují zvlášť. Ta celková koncepce v území prostě není. Jednotliví záměry na sebe vůbec nereagují. A ta prostupnost tím územím je tragická. Když si místo těch projektů tam promítneme jenom tu uliční síť, což je to, co třeba v případě Vinohrad nebo nějakých jiných čtvrtí vidíte, znáte jako tu normální uliční síť, nějakou mřížku, nějak strukturovanou, která je normálně prostupná. Vidíte, že tím, jak ta veřejná prostranství, což je z hlediska města velmi důležitý zájem a ukazuje na fungování té lokality, tak jak vzniká vlastně jako náhodně doplňkově, tak ten výsledek je prostě tragédie. Celé to území je skutečně, to ještě budem jako z následky tady toho postupného rozhodování a z následky vlastně jenom funkčního regulování pomocí toho plánu se ta lokalita ještě bude nepochybně v následujících dekádách velmi bolestně potýkat. Takže když si tu výslednou uliční síť, jak dneska vznikla reálně v tom území, promítnete do té původní studie, která byla mezi tím zmasakrována těmi funkčními plochami, tak vidíte, že ten výsledek vlastně je zoufalý a naprosto scestný. Je v rozporu s tím, jak to původně urbanisté uvažovali. Nicméně je to důsledek o nástroje stávajícího územního plánu, jak byl použit. A je to jedno z nejvýznamnějších území transformačních v Praze. Teď by to chtělo vlastně minutu ticha, nebudu moc pokračovat. No a důsledek toho přeregulování toho stávajícího plánu a vlastně toho nesmyslného regulování, tak jak je to nastaveno, je ten, že když město něco chce dělat,
A teď můžeme jednu vlastně trošku, jestli se jedná o soukromé projekty nebo ušlechtilé městské projekty. Tak výsledek je ten, že vlastně mi cokoliv se v tom městě děje, tak se začíná změnou územního plánu. Už jenom to, abyste mohli něco dělat, že musíte začínat změnou územního plánu, ukazuje na koncepčnost toho postupu v těch uplynulých dvou dekádách. Celkově jsme u nějakého naprosto neuvěřitelného čísla. Těch změn tolik ve finále nebylo schváleno, oni jsou v tom ještě zahrnuty úpravy, to jakési agregované číslo. Nicméně pravda je taková, že v podstatě každý jeden den se odehraje jedna změna toho plánu. Takže třeba takový zastupitel za své původní, za své celé volební období zažije třeba kolem 1500 změn nebo hlasování o změně územního plánu. A na tento pesimistický stav se snažíme v návrhu metropolitního plánu reagovat. Dovolím si malou vsuvku, možná jste to už viděli, možná ne. Toto, jak tušíte, je smartphone, soustava smartphonu. A co tím chci říct, když si vezmete, jak tahle ta věc, kterou dneska skoro všichni máme, máme v kapse nebo prostě dnes a denně používáme, jak dramaticky změnila nejen naši komunikaci a nějaký část, nějakou část biznesu, ale jak změnila vůbec způsob myšlení a fungování naší společnosti. Je to asi nesporný, že to byl nějaký to plošné rozšíření těch mobilních telefonů, chytrých telefonů, byl nějaký zlom ve fungování. A my když teď na základě stávající platné legislativy se bavíme vlastně na základě nějakých desítky let starých koncepcí a přemýšlení se bavíme o tom plánování a novém územním plánu, tak mám velmi často pocit, že dojednáváme nové zlaté stránky. Je to prostě dáno nějakou setrvačností toho myšlení, je to dáno také tím, že celá ta sféra územního plánování, protože na Ministerstvu pro místní rozvoj, které má také evropské dotace, to je tedy moje domněnka, a každá vláda se stará především o to, aby čerpala, tak, což je jako logické, tak teda celá tady ta sféra, ale velmi podstatná pro fungování nejen měst, ale i státu, celá ta sféra toho plánování a povolování trochu vlastně zůstávala stranou skrytá a tak si tam vyhnívala a ty zlaté stránky nám v tomto směru vydržely. A proto je velmi těžké vlastně se snažit navrhovat nějaký nový plán a snažit se na to ukazovat, protože ten stávající plán už 6 generací politiků a úředníků, pokud beru volební období, vlastně nezná nic jiného. Nezná nic jiného, než to, že dělají změny územního plánu. Myslí si, že práce zastupitele jak města nebo městské části ve věci ve sféře plánování spočívá v tom, že přece přijdu a měním územní plán, abych mohl něco dělat. Už vůbec nejsme v té rovině, že to je nějaký plán, který si ta obec schválila, je to nějaký směr jejího rozvoje a úkolem toho zastupitele nebo politika i úředníka je ten plán naplňovat. Ne, ten plán my jsme zvyklí jenom měnit. Když dneska jedete třeba, potřebujete někam jít vlakem, tak to asi řešíte tak, že si otevřete nějaký IDOS na mobilu nebo na počítači, najdete si spoj a vyplivne vám to ty časy a odjezdy. A neděláte to tak, že byste zavolali na hlavní nádraží telefonem a zeptali se, kde jede nejbližší vlak do Rokycan nebo do Plzně a potom byste volali do Plzně a ptali se, jak je tam ještě přípoj do Plas, kam se potřebujete dostat. A to přece nám jako, to je úvaha, která nám je naprosto směšná. Ale v tom plánování územním, jak i v tom povolování, jsme přesně v této situaci. Prostě tím zvykem jsme se nedokázali dostat dál a čeká nás, teď už v rámci té rekodifikace trochu probíhající, velmi bouřlivá debata, která bude bolestná právě v tom, že si my neumíme představit nic jiného. A k tomu já bych vás chtěl teď vyzvat, když budu mluvit o tom územním plánu metropolitním, jestli byste na chvilku nechtěli zavřít zlaté stránky a zkusit se na to dívat, že by to šlo jinak, než jsme desítky let zvyklí. Metropolitní plán je aktuální i ve vztahu k ostatním dokumentům, které Praha v poslední době vydává, jak manuál veřejných prostranství, protože i on na ně dává velký důraz, tak zejména k pražským stavebním předpisům, což je stavební vyhláška a i plánovací vyhláška hlavního města Prahy. Ta vyhláška funguje už dneska v kombinaci se stávajícím územním plánem, ale řada vlastně regulací pražských stavebních předpisů se naplní, nebo to ovoce bude moct česat až ve spojitosti s plánem metropolitním.
A ještě si dovolím malou pochvalu pro tým metropolitního plánu, protože v loňském roce dostal za mimořádný počin českou cenu za architekturu. Pokud si vybavujete ty obrázky, které jsem tam promítal, Nebušice a sídliště Bohnice, tak jsem hovořil o tom, že tam byly dvě vlastně totožné plochy shodně regulované OB bydlení. Když se podíváte na návrh metropolitního plánu, který říká to samé, že tam je bydlení, tak najednou vidíte, že už z prvního pohledu, pokud si na to trochu zvykáte a na chvilku zavřeme ty zlaté stránky, tak najednou z prvního pohledu vy se už můžete dočíst řádově víc. Že to území je nějak strukturované, že má pravděpodobně nějakou hodnotu, že má park mezi domy nebo na druhé straně, že to je naopak uzavřená, že to jsou uzavřené uliční čáry, ploty a podobně, etc., etc. Prostě z prvního pohledu na ten plán vidíte řádově víc informací, než jenom to, že se tam prostě bydlí. Základním prvkem toho plánu není funkční plocha i využití, ale je takzvaná lokalita. Celou Prahu jsme rozdělili na zhruba 800 nebo něco přes 800 lokalit, které jsou vymezovány jako logické celky právě podle toho prostorového urbánního charakteru. Tak, aby ten charakter jednotlivých částí mohl být zachován a dále rozvíjen a aby nebyl rušen nějakými cizími elementy. Tady to je například lokalita Vinohrad, ale pokud se podíváme třeba na lokalitu Starého města pražského, tak vidíme, že ten, no všichni dobře známe, že to místo je specifické některými konkrétními věcmi a všechno tohleto ten plán umí postihnout, umí vlastně popsat nejen to, že to je procha pro bydlení nebo nějaká smíšená, ale vlastně celý ten charakter, který je velmi podstatný pro to, jak to město vnímáme, tak dokáže postihnout, definovat a být jaksi důležitým faktorem v rozhodování v tom území. Nejedná se jenom o Staré město, zejména všechna sídliště, která byla v Praze poměrně dlouho opomíjena právě tím, že to prostě byly plochy pro bydlení a na základě toho se tam odehrálo řada negativních jevů v těch sídlištích, tak metropolitní plán samozřejmě umí postihnout charakter i takovýchto čtvrtí konkrétních. Zase uvádí, že jedna hladina těch obytných domů, ta vyšší, potom druhá přízemní hladina těch veřejných vybaveností. Zároveň definuje to, že ty domy stojí, říkáme, park ve volné zástavbě a vlastně znemožňuje nějaké přílišné zahušťování těch sídlišť. Pokud bychom si toto promítli ve stávajícím plánu, tak toto celé je jednolitá plocha OB. Žádnou další informaci z toho nemáte. O charakteru nevíte nic a vlastně to z hlediska toho plánu umožňuje daleko větší znehodnocení toho území než návrh plánu metropolitního. Není sídliště jako sídliště. Chci ilustrovat, že plán vlastně nerozděluje jenom ty charaktery podle toho, jestli to je rostlé město nebo sídliště. A tady to je sídliště předválečné, které zase má trochu jiné charakteristické prvky. A opět metropolitní plán na to reaguje, ty prvky popisuje. A pokud by někdo doplňoval nebo opravoval sídliště předválečné, tak se k němu má chovat jinak než k tomu sídlišti, řekněme, Husákovu. Pražský fenomén, který je také velmi významný, zahrádkové osady, zase metropolitní plán ty zahrádkové osady popisuje, snaží se pomocí určených regulativů zachovat a posílit jejich charakter, zlepšuje jejich prostupnost, která někdy je bohužel trochu negativní, ale rozhodně tento pražský fenomén vlastně si vyhodnocuje, že má nějakou hodnotu, že má přínos a že se má rozvíjet dál. Stávající plán tuto věc vůbec nezohledňuje. Co je pro metropolitní plán ale klíčové a podstatné, je obrácení pozornosti toho, od toho, co je uvnitř domů a co do nějaké míry je soukromé, k tomu, co je veřejné. Veřejná prostranství, ulice, náměstí, parky, tedy to, co užíváme společně, to, o co se veřejná správa stará, do čeho investuje, to, o co se musíme spolu dělit, k tomu obrací metropolitní plán naprosto správně pozornost. Používá k tomu zavedené pojmy ulice, park, náměstí a zase nechová se k tomu jednolitě jako plán stávající, ale určuje úrovně jednotlivých ulic podle významu a na ty dané úrovně, zejména v kombinaci se stavebními předpisy, vlastně zase určuje specifické regulativy, tak aby ten lokální charakter té dané věci na té úrovni byl zachován a rozvíjen.
To, co vlastně nejtěžší si připustit, zase upozorňuji, teď nebudou zlaté stránky, to, co je nejtěžší si připustit, je určitá vrstevnatost toho plánu a bylo to velmi častý v těch připomínkování plánu nebo ve vysvětlování plánu. To byl velmi významný zdroj nepochopení nebo řekněme nedůvěry, protože jsme zvyklí na ten jeden výkres s těmi barevnými plochami. A metropolitní plán si nevystačí s tou jednou plochou, která stanovuje regulativy, ale pracuje s vrstvami. Pokud bychom si návrh metropolitního plánu, vlastně pokud bychom tu regulaci nastavili jenom tak, jako je ve plánu stávajícím, tak by ten plán vypadal takto. To jsou funkční plochy, které plán metropolitní také definuje. A teď asi všem nám přijde, že to je jako málo. A teď jako je ta vidlička smartphone ve zlaté stránky, buď to se k tomu můžeme postavit pomocí zlatých stránek a říct, že to je teda málo a že musíme těch funkčních ploch definovat víc a lépe rozmístit, aby to území nebylo takhle jako zglajšaltované, zjednodušené. A nebo se na to můžeme zkusit podívat jinak a strukturou a připustit si, že my do těch funkčních ploch můžeme zobrazit celou řadu jiných informací a daleko podstatnějších. Tedy například to, jaké území je stabilizované z prvního pohledu a jaké by mělo být transformované. Protože to vy z těch funkčních ploch nepoznáte. Vy nepoznáte, co pod tím je. Ale v metropolitním plánu poznáte, jestli to území nemá být měněno, anebo jestli naopak ta daná lokalita by měla projít nějakou transformací nebo rozvojem. Když si ty barvy úplně vypnete a necháte jenom po okraji, protože ta informace je pro vás naprosto postačující, tu funkci pořád vidíte, tak najednou i v těch stabilizovaných částech můžete vidět celý ten celek. Můžete vidět definovanou celou tu urbánní strukturu, můžete vidět definované bloky a v té další vrstvě, která je součástí hlavního výkresu, můžete mít definované veřejné prostranství, parky, strukturu stavebních bloků i celé otevřené krajiny, nejen města, a nad tím vším je ta třetí základní vrstva, to je vrstva výškové regulace. Výšková regulace dneska v Praze není, bude to zase určitě předmětem teď ještě vášnivých debat, už to trošku je předmětem vášnivých debat v projednání, nicméně myslíme, že to je velmi podstatná věc a je to klíčová věc pro to, aby se v těch jednotlivých lokalitách udržel ten charakter a také, aby byly definovány dopředu místa, kde nějaká výška může vzrůst a kde naopak nikoliv. Co ale je podstatné, že všechny ty tři vrstvy platí vždycky najednou. Ten regulativ celkový, s kterým pracujete, sečteno potrženo je výsledek regulací těch tří vrstev. Tohle to byla jedna z klíčových a nejvíc napadaných věcí v tom plánu, vycházející vlastně z neznalosti nebo řekněme z nezvyklosti oproti těm funkčním plochám. Ale pokud tím, jak jsou ty tři vrstvy nad sebou, tak se samozřejmě může stát a na celé řadě lokalit se děje, že máte tady třeba nějaký park a tím, jak tady je ten rastr té výškové regulace, tak nějaká výška vám spadá do toho parku. Z toho vznikaly vášně ve debaty o tom, že v tom parku skrytě navrhujeme 6 pater. Ono tomu je přesně naopak. Jak jsem říkal, ta výšková regulace, ta regulace celková plánu územního sečteno potrženo je taková, že sice tady je 6 pater, ale protože tam je park, tak se tam stavět nesmí. Tedy výsledek je ne. Jiný případ obdobný. Máme dvě lokality, které mají rozdílnou urbánní strukturu. Takže se může stát právě zase díky tomu rastru, že v části, kde je zahradní město, část toho čtverce z té sousední lokality, kde je průměrná výška, přechází do té nízké zástavby. A zase neznamená to, že tady může být v tom místě 6 pater, protože platí ta celková sečtená regulace, která říká pro danou lokalitu, že tam stavět možné není, i když tam spadá nějaký čtverec té výškové regulace. Tedy celková sečteno potrženo, územní plán to zakazuje. Třetí ukázkový případ. Lokality jsou zastavitelné a nezastavitelné. A v lokalitách zastavitelných, které jsou ty městské, samozřejmě součástí městské parky, které zase někdo dovozoval, že protože ta lokalita je zastavitelná, tak ten park je zastavitelný, má se zrušit. Není tomu tak, celková regulace, pokud je sečtete, tak výsledek je zase ne. Je to právně naprosto v pořádku, jenom je potřeba si připustit, že to čtení toho plánu není jenom pomocí těch funkcí a že vedle toho obrázku, vedle toho celkového soutisku výkresu, který takhle vypadá, si musíme k tomu číst ten text,
protože ten text je ten plán a podle toho textu se rozhoduje. Nad tím soutiskem těch základních vrstev, jo, ještě tady mám takovou ilustraci hezkou, a vždycky je dobrý, že to něčím zapamatovala, tak taková trochu přízemní, já jsem takový přízemní člověk, taková moje přízemní ilustrace pro to, jak si to hezky uložit, je chlebíček obložený, protože tam přesně máte ty tři vrstvy. A možná někdo jíte po jednom, ale ta celková chuť toho chlebíčku, to je ta celková regulace toho plánu. Ten chlebíček většinou, nebo neznám nikoho, kdo by to olídal, stejně tak se občas jako nikdo si nemůže rozčilovat, že ten bramborový salát nefunguje, protože to prostě přece nemůžete držet na ruce, tak asi se to pochopil, nemusím to dál rozvíjet. Nad tím základním soutiskem, nad tou strukturou je ještě vlastně výkres infrastruktury a ten celkový soutisk, který infrastruktura a ty tři základní vrstvy strukturovaný, tvoří ten hlavní výkres územního plánu, metropolitního plánu. Jedno z dalších témat, které se zejména teď v tom projednávání objevují, že nad tím návrhem metropolitního plánu jsou ještě limity. A limity, to je věc, která je tady, to je naschvál zobrazeno, že to je nad plánem, protože to je věc, která platí bez ohledu nad plán. Obvykle to jsou limity, které jsou dány zákony, třeba ochranou přírody a krajiny, ochranou památek a podobně. Část těch limitů pro lepší orientaci je zobrazena v koordinačním výkresu metropolitního plánu, ale to je jenom jejich část, protože prostě veškeré limity nejsou zobrazitelné. Nicméně to neznamená, že ty ostatní neplatí. Veškeré zákony i veškeré vyhlášky, vyjma teda pokud to není nějak definováno v zákoně specificky pro Prahu, tak veškeré zákony a veškeré vyhlášky platí bez ohledu na ten územní plán, ať stávající nebo metropolitní, a stojí vždycky nad tím plánem. My jsme teď v projednávání často vlastně vyzýváni ze strany dotčených orgánů, třeba Ministerstva kultury, abych nebyl jenom obecný, k tomu, abychom části třeba památkového zákona dali do toho metropolitního plánu s tím, že to jako bude pojištěno, že to bude v tom plánu a že vedle toho budou platit ty zákony a tím, že to bude v té dokumentaci, tak to bude jistější. On nám to zakazuje stavební zákon. To není možné. Ale neznamená to, že ta věc neplatí. A pak to má ještě jeden praktický rozměr, to asi je důvod, proč to je v tom stavebním zákoně, je, že ty zákony se mění podstatně rychleji než ten územní plán. Změna územního plánu dneska v Praze trvá zhruba 3 roky podle stávající legislativy. Zákon se změní zhruba za 3 měsíce. Když si dá sněmovna a senát, když si dají na spěch. A tím, že bychom všechny ty regulativy, které platí vždycky nad tím plánem, přepisovali do toho plánu, tak by se nám mohlo velmi snadno stát, že se to prostě rozjede s tou zákonnou realitou, která se proměňuje daleko rychleji a daleko méně stabilnější než ten vlastní plán. Takže to celkové srovnání, stejně jako stávající územní plán, metropolitní plán reguluje tu funkci a míru využití, ale dodává k tomu ty velmi podstatné věci, rozměry, strukturu zástavby a výškovou regulaci. Když si vezmu ty Vysočany, tak metropolitní plán na rozdíl od toho stávajícího vlastně otevřeně říká, které části města se mají změnit a které mají zůstat neměnné. To na první pohled vidíte, takže to je nějakou šrafůrou, buď to Svislou, pokud to jsou transformace, nebo Vodorovnou, pokud to jsou rozvoje. Každopádně to jsou plochy, které se mají změnit a mají být jiné než dneska. To je to, co dneska z toho plánu neznáte a nevíte. My se na to snažíme vlastně upozornit rovnou, aby člověk, který bydlí buď to tam, nebo nějakém blízkém okolí, měl tu informaci rovnou, transparentně jako danou a řečenou. A zase, jak je pro plán metropolitní typické, tak nepřistupuje k těm transformacím, rozvojům, těm plochám, které se mají změnit jako jednorázově nebo jedním přístupem, nebere si na všechny hřebíky jedno kladivo, ale snaží se přistupovat k ním podle toho, kde jsou ve struktuře města, jak jsou veliká, jak jsou dneska definované. Takže pokud si dáme jenom třeba dílčí rozvojovou plochu na okraji, transformační plochu na okraji, tak vidíme, že tady naprosto postačí, aby se vymezily pouze veřejná prostranství a zastavitelnost, protože zbytek toho území, pokud se na ně reálně podíváte, tak tady ty klíčové urbanistické věci, jako uliční čára,
a Víčka jsou definovány tou stávající zástavbou a pomocí stavebních předpisů. Ta regulace je natolik podrobná, abyste ten blok mohli zodpovědně doplnit a tu lokalitu tím nezničit. Pokud toto definováno není, což je případ třeba těch velkých transformací bývalých nádraží a brownfieldů, tam jsou stanoveny parametrické regulativy. To jsou čísla, která říkají, jaký tam má být standard ulic, jaký tam má být standard parků a jaký tam má být případně standard nějaké veřejné vybavenosti. Ale neznamená to, že si tam kdokoliv může dělat cokoliv, jak nám bylo často podsouváno. Znamená to, že u tady těch velkých lokalit, za chvilku to ukážu, předpokládáme zpracování právě té podrobnější dokumentace územního plánu části města, jak o tom hovořil Petr Hlaváček. Ty parametrické regulativy nejsou dány náhodou, nebo čistě ty jsou vycházejí z pečlivé analýzy stávajících urbánních struktur Prahy a jsou z nich odvozeny. Takže pokud by to hypoteticky byla rozvojová lokalita, která sousedí z Vinohrady, tak ty navrhované parametry tam jsou takové, aby to umožnilo dostavit ty Vinohrady a podobně u všech ostatních částí. Takže vychází to, nejsou to náhodně stanovené parametry, vychází to z analýzy stávajících urbánních struktur a celků Prahy. Když si vezmeme tady příklad té konkrétní lokality se stanovenými parametry, tak urbanista, architekt ty parametry vezme, přepočítá je na plochy a postupně je umístí do území, čím z té parametrické regulace vytvoří tu regulaci prostorovou. Takže ty parametrické regulace jsou převedeny na grafické regulativy, tak jak je známe ze zbytku metropolitního plánu a vlastně už ukazují to budoucí město nikoli v pomocí neurčitých funkčních ploch, ale vlastně v té konkrétní struktuře a výšce. Tím jsou vymezeny to klíčové z hlediska veřejného zájmu, tedy ulice, náměstí, parky a potom ty jednotlivé bloky jsou už doplňovány jednotlivými investory nebo městem podle vlastníků a podobně. Ta podrobnější dokumentace je kouzelná i v tom, že umožňuje vlastně tohle je standard metropolitního plánu a umožňuje ještě podrobnější nastavení regulativů, umožní vlastně zpřesnit, ne osou, ale zpřesnit uliční čáry těch jednotlivých bloků, umožní třeba stanovit stromořadí, kde mají být, umožní stanovit přesnou zastavitelnost, nikoli parametrickou, ale přesnou zastavitelnost těch jednotlivých bloků a umožní přesně umístit budoucí veřejnou vybavenost, plánovanou veřejnou vybavenost. To je můj poslední slide. Já bych si hrozně přál, abychom se dokázali na ty naprosto odlišné charaktery, které tady vidíme a které jsou v nějaké části Prahy, abychom se na ně už začali konečně dokázat dívat jinak, než jenom jednou funkcí a začali pečovat o to, co je pro ně tak hodnotné, tedy o ten charakter a ten výsledný pár toho místa, který my v tom městě potom potkáváme a v něm žijeme. Děkuju. Taky děkuju a poprosil bych Filipa Foglara, aby nás provedl analýzou připomínek a taky stav jejich vypořádávání. Tak dobrý večer, vážení přátelé. My jsme si pro vás připravili ještě na začátek s architektkou Kristinou Hockou a s Petrem Hlaváčkem, vlastně s jeho týmem, takový rychlý úvod, možná rekapitulace pro vás znalé, jakým způsobem vlastně probíhá podle stavebního zákona ten proces a v jaké fázi vlastně se teď nacházíme, abychom se mohli podívat potom vlastně i na to, na ty připomínky. Věděli jste potom, co nás čeká do budoucna. Petr Hlaváček určitě potom o tom bude podrobněji mluvit v té diskuzi na závěr. Takže první část jenom té prezentace, rychlá ukázka toho trojúhelníku vlastně těch zúčastněných stran nebo těch aktérů, kteří v tom hrají klíčovou roli. Je to tedy ten zadavatel územního plánu, zastupitelstvo, to znamená vlastně ta samospráva volená, je to projektant, zhotovitel, institut plánování a rozvoje, vedený vlastně panem ředitelem Boháčem a samozřejmě ten, kdo dohlíží na to, že veškerý průběh
probíhá podle všech zákonů správně, jsou vlastně úředníci z odboru územního rozvoje, tedy tým pořizovatele. Pan inženýr Skopec případně může korigovat veškeré naše vyjádření, zda jsou v souladu se zákonem a vyhláškami. Takže v celé to začíná nebo začalo před několika lety rozhodnutím zastupitelstva o pořízení územního plánu. Kolem roku 2012 se vypracovávalo zadání, které vlastně vypracovává pořizovatel, právě odbor územního rozvoje, a samozřejmě ho připomínkují dotčené orgány státní správy, které dohlíží, že skutečně jsou v tom zadání, na které potom ten projektant bude reagovat, zohledněny všechny zájmy, které právě ten dotčený orgán nebo to ministerstvo má za úkol hlídat. Potom rok 2013 schválení zadání územního plánu, které je samozřejmě veřejně přístupné, a projektant na něj teďkon musel vlastně reagovat v té tvorbě, to znamená vlastně vypracovávání návrhu územního plánu, které skončilo přibližně v dubnu minulého roku. A jak vlastně říkal Štěpán Bertl, tak to takzvané společné jednání, to znamená zveřejnění návrhu pro nastudování, jeho vysvětlování a možnost připomínkovat, tak právě to společné jednání se konalo přesně před rokem a od té doby vlastně běžela možnost připomínkovat ten územní plán. To znamená jak vámi veřejností, tak těmi ministerstvy, dotčenými orgány, tak samozřejmě městskými částmi. A teďkon vlastně jsme tady někde mezi bodem 5 a 6. To znamená, že vlastně v koordinaci s určeným zastupitelem v tuto chvíli vyhodnocuje vlastně pořizovatel a zpracovatel územního plánu ty došlé připomínky. To znamená, že je zatřídil a teď vlastně na nich pracuje podle nějakého řazení od té důležitosti. To znamená, začínáme vlastně vypořádáváním těch ministerstev, dotčených orgánů, poté budou na řadě městské části, což uvidíte za chviličku, a samozřejmě, že v té vazbě na městské části právě potom připomínky veřejnosti, které velmi často se hodně shodují právě s tím, co chce ta městská část na tom svém území. Poté, co vlastně se na základě těch připomínek upraví metropolitní plán, tak se znova vlastně bude projednávat a připomínkovat vlastně v tom druhém kole, takzvané veřejné projednání, tedy již jakoby s veřejností, ale podle novely stavebního zákona je veřejnost připuštěná vlastně už o ten krok dříve v tom společném jednání, ale opět se bude tedy připomínkovat a námitkovat ten metropolitní plán a opět se bude znova upravovat, to znamená vlastně po druhé úpravě toho návrhu očekáváme, že by se mělo dojít do toho zdárného konce, kdy tady vlastně v tom trojúhelníku na tom vrchu samotném je právě ta samospráva, která je reprezentovaná určeným zastupitelem, což je právě ten jeden zvolený zastupitel, konkrétně pan náměstek Hlaváček v tuto chvíli, který právě tu vůli té samosprávy, toho zastupitelstva v tom celém procesu zastupuje. Takže schválení územního plánu je tou vlastně tečkou, kterou očekáváme právě zhruba za ty 3 roky, 2 až 3 roky. Tady je potřeba si ještě uvědomit, že právě je tady nějaká ta pomyslná čára, kde ta obec, no město Praha, vlastně pro sebe chce ten nový územní plán a proto vlastně ten pořizovatel, ten dozor té státní správy dohlíží na to, aby vše probíhalo v pořádku, a z této strany právě samozřejmě to ještě hlídají státní orgány ministerstva, které hlídají svůj vlastně veřejný zájem. Tak a teďkon už to, co možná vás zajímá nejvíce, a to jsou vlastně právě ty připomínky došlé v té fázi takzvaného společného jednání k tomu metropolitnímu plánu. S tím, že si určitě dovedete představit to množství papírů a všech těch podání, které tady na pana inženýra Skopce a jeho tým byly navaleny. To znamená, že bylo potřeba velmi pečlivě, velmi moderně připravit a přenastavit systém toho třídění a začleňování těch jednotlivých připomínek do konkrétních škatulek, aby vůbec šlo se vyznat v tom, kolik jich je, čeho se týkají, a společně potom vlastně je vypořádávat, odpovídat na ně, řešit ty jejich vazby a věci, vlastně, které se překryvně ovlivňují. Takže
Když se podíváte na to původní třídění připomínek, které vlastně odpovídá třeba řekněme malé změně územního plánu, pro které takovéto velmi nehierarchizované, nesystémové třídění je možné uplatnit, protože ta změna prostě skutečně je z malé zelené plošky na plochu sportu a oddychu a stačí o ní říct, že se týká životního prostředí a vody, tak v tom vrstevnatém územním plánu, o kterém mluvil pan ředitel Boháč, tak skutečně je potřeba to třídění těch připomínek, které jsme předpokládali, že bude velké, vlastně natřídit nějakým způsobem mnohem více systémově. Tudíž u všech připomínek, které městské části dotčené orgány a veřejnost podaly, tak evidujeme dva základní údaje u té připomínky. První je ta lokalizace, to znamená, kde se vlastně ta připomínka přesně nachází samozřejmě v tom městě, s tím, že buď umíme přímo ji připnout ke konkrétní lokalitě, vlastně v metropolitním plánu, nebo umíme, protože vlastně celý ten metropolitní plán je postaven na velmi propracovaném způsobu databáze digitální, tak přímo vlastně pořizovatel může zvolit konkrétní číslo konkrétního prvku v tom metropolitním plánu, tudíž kromě toho, že víme, co je to za prvek, tak víme zároveň automaticky i tu lokalitu. Můžeme samozřejmě připomínku připnout ke konkrétní parcele, tudíž zároveň rovnou potom víme, do jaké patří lokality. Díky výborné práci týmu sekce prostorových informací právě tady na IPRu může pořizovatel zakliknout vlastně ve své interní aplikaci i konkrétní čtvereček té výškové regulace. A samozřejmě, že poté jsou i nějaká ruční práce, kterou se snažíme i tady vlastně týmu pořizovatele společně jak vlastně s informatikou na magistrátu, tak tady s Institutem plánování a rozvoje docílit toho, aby ta ruční práce byla vlastně pro ten magistrát co nejmenší a byla vlastně co nejvíce minimalizovaná do budoucnosti. Ale někde samozřejmě je potřeba ten konkrétní prvek nebo tu konkrétní připomínku opravdu ručně zaklikat do toho výkresu, do té mapy. Někde osvícená dotčená ministerstva poslala přímo CDčka s GIS vlastně vrstvou, takže rovnou pořizovatel mohl vlastně ty připomínky nahrát do své aplikace už v té konkrétní podobě a zase tudíž rovnou víme, jaké lokalitě se vážou. Rozhodně je potřeba připomenout, že u řady připomínek je nejde lokalizovat, protože buď se týkají celé Prahy, nebo se týkají textové části třeba. Takže to je vlastně nějakých základních 6 způsobů pro možnost zatřízení té připomínky podle lokalizace, kde se nachází. A potom je ta kategorizace tématická. My potřebujeme ke každé připomínce obě dvě tyto informace. Ještě pracujeme na tom, abychom dokázali přímo tu připomínku navázat nebo propojit s konkrétním článkem metropolitního plánu, jako třeba železniční doprava, cyklistická doprava. Zatím v tuto chvíli nám postačí to třídění na ty takzvané jakoby dílčí témata typu struktura, využití, veřejná prostranství, výšková regulace. A v případě, že nejsme schopni nebo pořizovatel není schopen takto přesně vlastně natřídit tu připomínku a zakategorizovat, tak musí vystačit alespoň s tím základním tříděním tématickým, které ale primárně musí odpovídat právě té struktuře té dokumentace, nikoliv funkčním ploškám stávajícího plánu. Důležité je, že v každém případě dokážeme poté přiřadit automaticky to konkrétní téma a i tu kapitolu. To znamená, že vlastně vždycky u každé připomínky víme, čeho se týká a kde je umístěná. Možná vám to připadá jako samozřejmost, to, co tady ukazujeme, jenomže je potřeba si uvědomit, že ten systém byl nastaven nějakým způsobem právě tak, aby dostačil na ten stávající ploškovací plán, který vlastně ty vrstvy nemá nad sebou. Takže vlastně toto jsme na základě brilantní spolupráce jak s informatikou, tak právě s týmem pořizovatele dokázali, oni nám vlastně vyšli vstříc, aby potom zpracovateli se v tom i dobře pracovalo a co nejrychleji bylo možné se těmi připomínkami systémově, systematicky zabývat. Takže máme
velmi propracovaný model aplikace, kterou vlastně i teďkon Brno se dokonce jede podívat, jak by mohli svoji interní aplikaci přenastavit podle modelu Prahy. Tak a teď už jste obeznámeni s tím, jak pořizovatel, určený zastupitel a zpracovatel vlastně ty připomínky vzal, rozstřídil, a podíváme se na závěrečnou prezentaci, kterou jsme připravili záměrně ještě před prázdninami, abyste si mohli všechno i studovat a případná zvědavost byla uspokojena co nejdříve. Tady jenom takový průlet ještě bych doplnil, pane ředitele, právě, že teď budu mluvit v množném čísle první osoby za všechny ty tři zúčastněné vlastně strany, že všichni, co s tím mají co dočinění, udělali maximum pro tu otevřenost k tomu připomínkování, tak aby opravdu jak na městské části, tak na veřejnostce dostalo co nejvíce těch informací a opravdu o ty připomínky si přímo IPR vlastně říkal maximálně, co to šlo. Vytvořila se přímo online prohlížecí aplikace, kterou si každý z domova kdekoliv mohl rozklikávat, mohl srovnávat vlastně textovou část, výkresy, krycí listy s odůvodněním, výrok s odůvodněním a tak dále, tak dále. To jsou samozřejmě věci, které neexistovaly při připomínkování minulého územního plánu nebo konceptu, zastaveného konceptu předchozího plánu. Možná jste byli na výstavě tady v kempu, která probíhala několik měsíců, kde vlastně všechno bylo pečlivě prezentováno, bylo možno to nastudovat. Institut poslal takový informační kontejner po městských částech, kde pracovníci vysvětlovali ty témata, byli připraveni odpovídat a pomoct s naformulováním té připomínky. A to, co říkal právě Ondřej Boháč, ty přednášky pro veřejnost, tak to je právě téma, které se opakovalo každý týden nebo jednou 14 dní a my předpokládáme, že vlastně bude-li o to zájem, tak je tady tým kempu připraven vlastně víc vstříc i nadále a moci se o tom plánu vlastně dál otevřeně bavit. Již jsem říkal, pomoc s podáním a formulováním připomínek, dále školení a přednášky pro městské části a přímo konkrétní příručky pro veřejnost pro zpracování připomínky. K dispozici neustálá informační služba s pomocí, jak připomínku podat, a těsně před rokem tedy společné jednání, které standardně, jenom připomínám, možná to znáte, jestli jste někdy byli součástí procesu pořizování územního plánu v nějaké obci za Prahou, tak společné jednání je samozřejmě neveřejné, ale město udělalo maximum pro to, aby právě bylo v tomto případě veřejné a veřejnost mohla vlastně přijít se zeptat, na co bylo potřeba. Takže již ke konkrétním připomínkám a k tomu vlastně třídění a těm statistikám. Připomínkující subjekty, 14 dotčených orgánů, to jsou právě ty ministerstva, ve společném jednání se vyjádřili až na jednu všechny městské části a veřejnost nebo ostatní subjekty 4050 subjektů. Takže celkem těch připomínkujících subjektů evidujeme ve fázi společného jednání k novému návrhu územního plánu 4120. My samozřejmě tu prezentaci dáme k dispozici, jenom nám prosím dejte potom chvíli čas, aby jsme ji s panem náměstkem Laváčkem připravili a rozhodně bude na IPRu, na webu IPR k dispozici pro vás. Tak, tady jenom takový rychlý průlet právě těmi bodově zatříděnými připomínkami, které zaklikávala veřejnost, případně i pořizovatel. Dále charakter linií, to znamená ty dopravní stavby, které tam třídíme a zapisujeme právě těmito úsečkami. Toto již potom vidíte pořizovatel, který samozřejmě je více proškolen než veřejnost. Takže u pořizovatele již vidíte přesnější ty zákresy těch připomínek a potom tady připomínky polygonem nebo tou plochou, ty plošného charakteru, které jsou do té aplikace nahrávány veřejností přes ten formulář, anebo plošné připomínky právě
zakreslované pořizovatelem. Jinými slovy, pro každé území v tom městě může potom ten tým, který se tím zabývá, se podívat, jaké všechny připomínky v tom místě dohledá a s jakým tématem, jak se budou ovlivňovat. Tak a už se dostáváme na závěr. Hlavní číslo, které vás určitě bude zajímat, je, kolik je celkové množství připomínek k metropolitnímu plánu. Je potřeba jenom předeslat, že množství připomínek znamená třídění dle pořizovatele, to znamená, že pokud jste dali nějakou připomínku, tak ji pořizovatel rozstřídil na jednotlivé řádky, zjednodušeně řečeno na jednotlivé odrážky nebo jednotlivé body nebo odstavce, chcete-li. To znamená, že celkový počet připomínek neboli těch odstavců, takzvaných IDček, je 45 968. Z toho je duplicitních a my právě díky té práci v aplikaci víme, kolik se věcně shoduje a bude tudíž věcně shodně vypořádáváno, je skoro 30 tisíc. Takže z těch 46 tisíc necelých 30 tisíc věcně shodných připomínek, tedy duplicitních. A těch pochval nebo připomínek bez připomínek nebo informací, že tuto korespondenci vyřizuje paní sekretářka s tímto e-mailem, tak těch je tam přibližně 1500. Celkem tedy evidujeme těch věcných připomínek 14 475. Pro ilustraci fyzická osoba, jedna konkrétní paní, osoba XX, podala celkem 699 připomínek a pravděpodobně měla ve své městské části velký vliv. Podařilo se vlastně jí připojit ke každé své připomínce průměrně 12,7 osob, aby vlastně podalo tu samou připomínku. Takže vlastně tady jedna fyzická osoba z těch 640 tisíc připomínek vlastně do toho systému poslala nebo vygenerovala necelých 9 tisíc připomínek, což je 20% z těch všech došlých. Jenom jedna fyzická osoba. Jenom říkám fakta pro kontext. Znamená to například, že z toho velkého týmu pořizovatelů dva z těch 10 měsíců jejich práce v zásadě se věnovali těmto připomínkám. Tak, další číslo. 100 připomínkujících s největším počtem podaných připomínek, to znamená těch 100, co podalo nejvíce připomínek ze 4000, podalo skoro polovinu všech došlých připomínek. Když tak, jestli nerozumíte, klidně mi do toho skákejte, ale zatím vypadá to, že kejvete, že rozumíte, co říkám. Tak, top 5 subjektů připomínkujících s nejvíce připomínkami je městská část Praha 6, která podala přibližně 1400 připomínek. Je potřeba jenom doplnit informaci, která je vám možná známá, že městská část Praha 6 vlastně udělala takový systém sběru připomínek od občanů městské části Praha 6 a poté vlastně tyto připomínky vzala za své a podala je vlastně jako starosta městské části Praha 6, na což samozřejmě má plné právo. Jenom se potom z hlediska té relevance té připomínky poměrně stírá ten rozdíl toho, co chce samospráva, tedy městská část, a co chce konkrétní občan. Jo? Tím spíš, že dalších x osob v tom pořadí s nejvíce připomínkami vzali ty připomínky a podali je ještě jednou sami. To znamená, tyto další osoby x, y, z a z, to jsou všechno dámy z Prahy 6, které vlastně již jsou, jejich připomínky jsou vlastně obsaženy v těchto připomínkách. Samozřejmě tady si možná můžete povšimnout nápadně shodného čísla. Tak, slide, který má dnes premiéru, takže pro paní zastupitelku Reichertovou. A máme tady nový slide, který ještě neviděla. Připomínky městských částí podle jejich počtu. Vidíte, že jsou městské části, které podaly jednotky připomínek, jsou městské části, které podaly od 20 do 50 připomínek, to je takové nejčastější.
je ten zhruba ten průměr a potom největší městské části logicky Praha 4, Praha 5 kolem 500 připomínek. Co do počtu připomínek na městskou část na obyvatele, samozřejmě na tom je nejlépe Praha Dubeč a Praha Lysoleje. Tak, u těch městských částí k těm duplicitám prakticky nedochází. To je vlastně to dobrá otázka, protože právě až bude Petr Lováček říkat, kdy se budeme věnovat, nebo kdy se pořizovatel bude věnovat městským částem, tak právě ty vypořádání těch požadavků městských částí často váže na drtivou většinu připomínek právě z té městské části. Tak a teď ještě na závěr pár obrázků, aby to bylo představitelné, kde se právě ty připomínky nachází právě v té mapě. Takže my jsme prořízli ty připomínky lokalitami, podívali jsme se, které lokality mají v sobě nejvíce připomínek. Šli jsme ještě dále, aby to bylo preciznější, toto mapa včetně duplicit. Prořízli jsme všechny připomínky bodové, liniové a plošné, s takovou sítí 100x100 metrů, tedy vytvořili jsme vlastně takovou pixelovou mapu, čtvercovou síť nad tou Prahou, to znamená, že vlastně ta barevnost ukazuje hustotu připomínek, v zásadě hustotu připomínek na hektar. Takže tam, kde je ta růžová, tak tam jsou to stovky připomínek v tom místě. Tam, kde je ta barva modrá, jsou to desítky připomínek a světle modrá je v zásadě bez připomínek nebo připomínky v řádech jednotek. A teď je ale potřeba říci, že ta věcná připomínka, respektive to, když odečteme ty duplicity, tak potom ta mapa vypadá velmi, velmi jinak. Samozřejmě vidíte, že ta Praha 6 opravdu tam je vždycky na tom nejvíce vidět. Takže když potom srovnáme právě ty připomínky podle lokalizace jak s duplicitami, tak bez nich, tak vlastně vidíme potom ty, řekněme, věcné připomínky a tady ty nejčastěji se opakující připomínky. Hodně z těch konkrétních připomínek tady ještě na takové přehlednější mapičce. Čím víc bílá, tím více, to znamená nad 50 je to bílá, kolem šedé je to kolem 50, černá je bez připomínek, tak vidíme vlastně, že je tady spousta připomínek právě k záměrům nebo plánovaným tématům z nadřazené dokumentace nebo staveb veřejně prospěšných, například silniční okruh kolem Prahy nebo dráha. Tak na tohleto téma se určitě můžeme potom dostat v diskuzi, jo? Dobře. Tak určitě, pak se k tomu můžeme dostat. Rozhodně to nejde vnitřkem Prahy, jde to administrativním územím Prahy, nikoli vnitřkem Prahy, ale to k tomu určitě potom může být diskuze. Takže jenom tedy zopakuji, že řada připomínek se týká staveb, které vyplývají z nadřazené dokumentace. A potom samozřejmě například tyto svítivé fleky ukazují právě palčivá místa typu Bohdalce, kde probíhá územní studie, zde v poslední době hodně diskutované sídliště Jáblice a zde konkrétní garáže na Nových Dvorech. Takže my právě připravujeme velmi pečlivou analýzu pro vypořádání těch připomínek městských částí, aby jak zpracovatel, tak pořizovatel mohli podle těch map se orientovat a stanovit nějaký jasný postup. A podle právě té vizualizace budeme stanovovat právě tu míru toho detailu, který chceme konkrétně zkoumat. Zde zrovna třeba je vidět v Bohnicích velký nesouhlas s tramvajovou tratí a podobně. Takže jsme k dispozici určitě pro otázky, můžeme se potom k tomu dostat. Ještě jsem možná zapomněl na připomínky k
runway, druhá paralelní vlastně dráha na letišti. Závěrečný obrázek, připomínky ke koncepci nebo vlastně k tomu principu, jak je ten územní plán pojat, tak ty se pohybují z toho všeho, ze všech těch připomínek, včetně těch duplicitních, se pohybují přibližně v 2,6% ze všech připomínek, přičemž nejvíce se ke koncepci přibližně 6% případů vyjadřovaly ty dotčené orgány a nejméně tu koncepci trápila veřejnost, tudíž veřejnost vlastně mnohem více zajímaly konkrétní, samozřejmě konkrétní místa v tom území. A ještě jeden obrázek, jaká témata zajímaly jaké vlastně subjekty. Dotčené orgány nejvíce trápí veřejná prostupnost veřejná prostranství a krajina a prostupnost územím, povrchové vody, grafika, připomínky k plochám. Městské části naopak mnohem více řeší konkrétní vymezení lokalit a zajímá je výšková regulace, veřejná vybavenost nebo připomínkují vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území. A veřejnost tam zcela na prvním místě úplně s obrovským číslem vlastně jsou právě připomínky k dopravní infrastruktuře a jiné připomínky naopak jsou, řekněme, velmi, velmi málo se vyskytující. Toto jsou vlastně ta témata, z těch témat, kterých je 47, nejvíce připomínkovaných 8 témat. Srovnání s ukončeným předchozím územním plánem konceptem 09, kde těch připomínek bylo 18 000, množství duplicitních neznáme, u metropolitního plánu tedy těch 640 000 s duplicitními 2/3 a pořizovatel v tuto chvíli pracuje nebo pracoval na tom zápisu těch připomínek, na tom skenování, třídění 10 měsíců a u minulého územního plánu to bylo 7 měsíců s tím, že předpokládané vlastně trvání, vypořádání těch připomínek a domluvení toho, jak to bude uděláno na závěr, bylo u minulého plánu 16 až 14 měsíců a u metropolitního plánu se dotčenými orgány, tedy ministerství, intenzivně zabýváme už půl roku. Městské části nás čekají od poloviny září, u minulého plánu trvaly 14 až 16 měsíců a přímo na to vlastně navazuje vypořádání veřejnosti, respektive v souběhu právě s vypořádáním připomínek městských částí a vlastně obě dvě tyto připomínkující budou vlastně řešeny v zápětí a Petr Hlaváček určitě může nastínit další postup. Takže to je všechno. Děkuji vám moc za pozornost. Děkuji Filipu Foglarovi a teďka bych poprosil všechny řečníky, tedy prvního náměstka primátora Petra Hlaváčka, ředitele IPR Praha Ondřeje Boháče, Filipa Foglara z kanceláře náměstka primátora a zároveň poprosil paní Ladu Kolaříkovou ze sekce plánování města a Jiřího Dejla z kanceláře metropolitního plánu. A je tedy čas i na vaše dotazy. Já možná první se zeptám já, tady Petra Hlaváčka, co nás tedy čeká teď? Já jenom řeknu, co je teď nejbližší, co nás čeká nejblíže. Chystáme aplikaci tak, aby se městské části mohly do té aplikace hlásit a v druhé půlce září, říjnu a částečně asi v listopadu bude probíhat vlastně debata s těmi městskými částmi, především s týmem IPRu a se mnou jako určeným zastupitelem a za přítomnosti pořizovatele a následně z toho vznikne vypořádání. Předpokládáme, že většinu městských částí zvládneme v jednom kole a ty složitější určitě ve dvou kolech, což je první úkol, tak, aby jsme mohli společně s vypořádáním dotčených orgánů směřovat v příštím roce k podkladům, které budou směřovat k výkresu metropolitního plánu do veřejného projednání. Čili nejbližší a určitě z těch workshopů s městskými částmi zase uděláme obdobnou analýzu a zase vás s ní seznámíme. Čili to bude nejbližší program.